Dobrý den, dámy a pánové, milí posluchači. Jak již vám sdělila paní vedoucí Bílá, cílem naší dnešní prezentace je představit vám metodiku plnění informační povinnosti SOHZ a seznámit vás se samotnou aplikací sběr dat, kterou jsme pro vás pro plnění této informační povinnosti vytvořili. Nejprve si povíme něco málo obecně k informační povinnosti, poté si představíme nové funkcionality aplikace sběr dat, seznámím vás s metodikou, ukážeme si také samotnou aplikaci sběr dat a na závěr si řekneme důležité informace týkající se termínu pro plnění informační povinnosti SOHZ v letošním roce. Informační povinnost SOHZ je zakotvená v článku 9 rozhodnutí na státní podporu ve formě vyrovnávací platby a také v bodu 62 rámce. Jak již na úvod říkala paní vedoucí Bílá, členský stát je povinen každé 2 roky předložit Evropské komisi zprávu o provádění rozhodnutí a rámce SOHZ. Sběr dat a zpracování zprávy za Českou republiku zajišťuje úřad. Vždy je ta informační povinnost prováděna v sudém roce. Poskytovatelé podpory, kteří v období rozhodném financovali SOHZ na základě rozhodnutí a rámce, jsou úřadem jako koordinačním orgánem vyzváni k předložení údajů o podporách vyplacených na základě zmíněného rozhodnutí či rámce. Plnění informační povinnosti v České republice se provádí od roku 2022 zadáním údajům o jednotlivých vyplacených podporách do aplikace sběr dat. Prozatím s ohledem na specifika a počet případů podpory schválených Evropskou komisí na základě rámce se do aplikace údaje o těchto podporách nezapisují. Plnění informační povinnosti na základě rámce je v samostatné působnosti a v přímé komunikaci úřadu s příslušnými poskytovateli. Celkem máme pouze 2 poskytovatele v celé České republice, kteří rámec aplikují. Z následujícího grafu můžeme vidět, že vyrovnávací platba poskytovaná na základě rozhodnutí má růstovou tendenci. V roce 2021 dosáhla prozatím svého maxima, a to 1465 milionů eur. Naproti tomu vyrovnávací platba poskytnuté dle rámce SOHZ má klesající tendenci. Tedy vidíme, že v roce 2021 měla 17,4 milionů eur. Snažili jsme se do aplikace zapracovat nové funkcionality, které by vám měly zjednodušit plnění informační povinnosti SOHZ, ať již je to možnost tvorby podřízených účtů, hromadné odesílání záznamů či zasílání notifikací poskytovatelům. Upravili jsme také design aplikace, přidali jsme kolonku typ poskytovatele, která je nezbytná pro kategorizaci výše poskytnutých vyrovnávacích plateb. Přidali jsme informační ikony, tooltipy a předvyplněné texty a také rolovací nabídky, například u položek, forma pověření a nástroj podpory. Tedy vyplňování údajů by mělo být pro vás rychlejší a snadnější než před 2 lety. Bohužel, s ohledem na omezený rozpočet jsme nemohli zapracovat všechny žádoucí funkcionality, jako je například hromadné zadávání záznamu. Nicméně tuto funkcionalitu jsme se snažili substituovat tvorbou podřízených účtů, kdy poskytovatel bude moci nově vytvořit ke svému hlavnímu účtu podúčty dalších uživatelů v rámci daného subjektu, což určitě celý proces zadávání dat do aplikace zefektivní. Hlavní administrátor poskytovatele bude mít možnost zakládat podřízené účty a následně spravovat přidáním či odebráním uživatelů. Doporučujeme za účelem řádného plnění informační povinnosti, aby poskytovatel stanovil hlavního administrátora a ten zřídil přístup do aplikace dostatečnému počtu uživatelů s ohledem na počet záznamů k evidenci. Další nová funkcionalita, která zajisté zefektivní celý proces, je možnost hromadného odesílání záznamů ke kontrole. Nově je možné vybrat jeden až všechny záznamy a hromadně je odeslat ke kontrole.
Poslední a zajisté neméně důležitou novou funkcionalitou je zasílání notifikací poskytovatelům. Jedná se o notifikaci o odsouhlasení a notifikaci o vrácení přehledu. Zde můžeme vidět, jak vypadá notifikace o vrácení konkrétního záznamu k opravě. Opět naše doporučení, pokud se vám objeví notifikace v nevyžádané poště, věnujte prosím pozornost této informační ikoně a přesuňte zprávu do složky doručené, abyste v budoucnu již v nevyžádaných zprávách neobjevovala a vy jste měli přehled o veškerých doručených zprávách ve věci aplikace sběr dat. Toť vše k funkcionalitám novým. Jak již bylo zmíněno na začátku, vypracovali jsme pro vás metodiku k plnění informační povinnosti SOHZ, která by vám měla plnění informační povinnosti ulehčit. Obsah metodiky je následující. Metodika obsahuje nejen obecné informace o plnění informační povinnosti, ale také veškeré informace o aplikaci sběru dat, podrobný popis, evidence záznamů do aplikace. Metodika, takhle jak ji vidíte, vlastně i s celým svým obsahem bude k dispozici na stránkách úřadu, ale také na samotné hlavní stránce aplikace. Metodika obsahuje několik obrázků, doporučení, schémat. Z nich nejdůležitější je jistě popis kroku plnění informační povinnosti, kterou vidíte. Naleznete přímo toto schéma na straně 7 a schéma obsahuje všechny nezbytné kroky od založení účtu do aplikace přes evidenci záznamů až po zaslání a odsouhlasených přehledů do datové schránky úřadu, což je vlastně finální krok, kdy je informační povinnost z vaší strany splněna. Další důležité schéma je přehled postupu zaznamenávání údajů, který se skládá z vytvoření záznamu, odeslání záznamu, schválení či vrácení a uzavření záznamu. Všechny stavy, které může záznam nabývat, si ukážeme v samotné aplikaci. To bylo ve stručnosti vše k metodice. Připomínám, že bude pro vás k dispozici na stránkách úřadu a také na úvodní stránce aplikace. Nyní přejdeme již k samotné ukázce aplikace sběru dat. Ještě než si ji otevřeme v prohlížeči, řekneme si něco málo k registraci poskytovatele do aplikace. Bohužel v systému není z bezpečnostních důvodů a s ohledem na GDPR zachován registr uživatelů. Proto je nezbytné, aby poskytovatele při každém plnění informační povinnosti se založili nový účet pro přístup do aplikace, což můžeme vnímat i jako pozitivum v případě fluktuace zaměstnanců či nutnosti pamatování si přístupových údajů. Registrace probíhá přes založení poskytovatele. A skládá se ze dvou částí. První část se týká identifikačních údajů poskytovatele, kdy vyplňujeme kromě základních údajů poskytovatele i objem vyrovnávací platby. To zůstalo nezměněno, kromě teda toho, že tam byla přidána kolonka typ poskytovatele, jak jsme již změnili v těch nových funkcionalitách. A druhá část obsahuje takzvané požadavky na transparentnost, které se mohou v různých rozhodných informačních obdobích měnit. Po uložení údajů budete přesměrováni na stránku přihlášení. Přihlašovací údaje budete mít k dispozici ve svém kontaktním e-mailu, který jste při registraci uvedli. Buď v doručených nebo v nevyžádaných zprávách, jak jsme si již úvodem řekli. Vstup do aplikace sběru dat probíhá na základě registrovaného dálkového přístupu přes následující odkaz. Nejprve se seznámíme s hlavním panelem aplikace, který obsahuje následující položky, poskytovatelé, záznamy, podřízené účty, změna hesla a možnost odhlášení. V případě registrace značného počtu záznamů je pro nás zajímavá nová funkcionalita tohoto systému, a to položka podřízených účtů.
Prostřednictvím této položky můžeme zřídit přístup do aplikace dalším kolegům, a to jednoduše přes tlačítko Nový. Heslo pro nového uživatele bude vygenerováno automaticky a zasláno e-mailem. Uživatelé podřízených účtů můžeme upravovat i mazat, jak je potřeba. Pro zadávání údajů do aplikace je pro nás nejdůležitější položka záznamu. Nejprve si ukážeme, jak jsem slíbila, jakých hodnot může záznam nabývat. To vidíme ve sloupečku stav, takže záznam může být vytvořený, potom vytvořený záznam se odesílá, tady je to bohužel podle, dá se říci, abecedy, takže může nabývat potom hodnot, když ho odešleme odeslaný. Potom, jak jsme již viděli, může být schválený, popřípadě vrácený a nakonec uzavřený. Teď si ukážeme, jak se takový záznam tvoří. Je to přes položku Nový. Pro informaci, aby jsme si změřili, jak dlouho nám vytvoření jednoho záznamu bude trvat, tak můžeme si podívat přesně 10-20, tak zkusme si to změřit. Takže první položka je název příjemce. My jsme se zřídili poskytovatele Nový čin, tam dejme tomu nejčastější příjemce bývají třeba domy pro seniory, tak jsme si tam našli v Novém Jičíně domov Duha. Napíšeme název příjemce domov Duha. A co se týká odvětví, tak jak jsme řekli, je to sociální bydlení, domov pro seniory, tak si najdeme sociální bydlení, domovy pro seniory. Další položka je velikost, co je pro nás relevantní, je velikost příjemce. Tady vlastně je to malý podnik. Podíváme se, tady na vás svítí tooltip, kdy je vlastně vám, který vám jasně říká, jaké je členění na malý, střední, velký, malý podnik maximálně 50 zaměstnanců a současně roční obrat nebo bilanční suma roční rozvahy do 10 milionů eur. Takže zvolíme malý podnik. Další položka je forma pověření. Tady vybereme třeba, dejme tomu, zřizovací listinu. Další důležitá je doba trvání pověření. My jsme měli, dejme tomu na 2 roky, dáme 24, protože se to počítá v měsících, takže 24. Další relevantní položka jsou výhradní práva. Tady zase vidíme tooltip. Výhradní právo dáme, že nemá, a to z toho důvodu, že na daném území v městě Novém Jičíně existují další organizace, které bez pověření určitě provozují domov pro seniory, tak proto dáváme ne. Tady u toho výhradního nebo zvláštního práva je ano opravdu jenom výjimečné. Další je vyrovnávací mechanismus. Jak již jsem říkala, bylo do aplikace zde dat přidány předvyplněné texty, což je zrovna tento příklad, kdy text obsahuje vlastně předvyplněný základní atributy vyrovnávacího mechanismu. Ten text můžeme samozřejmě upravovat nebo nahrazovat anebo smazat a napsat tam cokoliv nás napadne. Nicméně snažili jsme se vám to ulehčit, protože tento text obsahuje opravdu nejčastější základní atributy toho vyrovnávacího mechanismu. Takže my to necháme, my nebudeme na tom nic mít a půjdeme dále. Vybereme si nástroj podpory, tady si vybereme příspěvek. A vybereme metodu vlastně určení nákladů. U nás nejčastější metoda i v co se týká sociálního bydlení je přidělování nákladů. Tady zase máme tooltip, který vlastně vysvětluje, co jaká metoda znamená. Nejdůležitější vlastně položka je ta výše vyrovnávací platby. Zadáme 20 milionů, jak pro rok 2022, tak pro rok 2023. A poslední kolonka, která nás zajímá a čeká, je kontrola. Kontrola nadměrných vyrovnávacích plateb. Tady zase máme předvyplněný text, který opět obsahuje nejčastější doporučované atributy kontroly nadměrných vyrovnávacích plateb. Můžete text modifikovat,
popřípadě smazat, přepsat, jak je libo, my si ho necháme, protože je pro nás vhodný. Záznam uložíme a podíváme se, že i s vysvětlením nám to zabralo celkem 3 minuty. Už 4. Tak zkontrolujeme ho a můžeme ho odeslat. Jak jsem říkala, můžeme odeslat hromadně všechny záznamy, anebo individuálně, my zvolíme individuální odeslání. Pokud je záznam v pořádku, koordinační orgány schválí a uzavře. Pokud není v pořádku, tak má příznak vrácený a my, když se na něho podíváme, třeba tady na tento záznam, tak vidíme i připomínku schvalovatele, prosíme o kontrolu výše vyrovnávací platby. Zase tu typ vyjádření schvalovatele k vyplnění údajů, opravte prosím údaje a zase odešlete. Takže my můžeme cokoliv upravit, třeba i tu vyrovnávací platbu, i tu výši. Zkusíme třeba přepsat na... Tak a uložíme. Můžeme potom si najít ten záznam a dát ho odeslat. Jakmile budou všechny záznamy ve stavu uzavřené, můžeme přistoupit k poslední závěrečné fázi oznamovací povinnosti, a to ke generování Excelových souborů neboli přehledu. Jeden se generuje v naší záložce záznamy, kde se teď nacházíme. Vygenerujeme si Excelový soubor, stáhneme si ho, takhle vypadá. A druhý soubor, který je zapotřebí ještě vygenerovat, je soubor v záložce poskytovatelé. Opět klikneme na Excel, soubor si stáhneme, uložíme. Tak přehledy postoupíme do datové schránky úřadu a tím je pro nás informační povinnost SOHZ splněna a ukončena. My se můžeme teď společně vrátit k závěru prezentace. To bylo stručně z aplikace Sběr dat. Jak vidíte, je velmi intuitivní, obsahuje spoustu tooltipů, takže když si poskytovatele neví rady, tak určitě přečtěte si tooltipy a hned budete vidět, co s tím záznamem, co vyplnit a jak dál. Už jsou před náma pouze důležité závěrečné informace týkající se termínu pro plnění informační povinnosti SOHZ v letošním roce. A to samozřejmě od kdy bude spuštěna registrace do aplikace. Máme přislíbeno od 21. března 2024. Jakmile vlastně skončí tento webinář, budou naši experti pracovat na tom, aby vymazali všechny testovací údaje a aplikaci vám co nejdříve zprovoznili. Údaje do aplikace je nutné zadat nejpozději do 30. dubna 2024 a odsouhlasené přehledy, které jsme si vlastně ukázali, jak se generují, je nutné zaslat úřadu do datové schránky nejpozději 31. května. Poté úřad zpracuje závěrečnou zprávu za Českou republiku, která bude zveřejněna na stránkách Evropské komise. Tady ještě jednou důležité termíny v časové ose. Tedy 21.3. se můžete registrovat do aplikace a začít vkládat data. 30.4. je konečný termín pro vložení všech záznamů a 31.5. konečný termín pro odeslání přehledu do datové schránky úřadu. Ještě vám to chvilku nechám, abyste si to prohlídli. Tak, to je ode mě vše. Děkujeme vám za pozornost. Doufáme, že jste se dozvěděli vše nezbytné, co vás o plnění informační povinnosti SOHZ v roce 2024 zajímalo. A pokud ne, určitě to naleznete v metodice. Zůstaňte s námi i nadále v kontaktu přes naše webové stránky a aktuality z oblasti veřejné podpory. A budeme se na vás těšit na naší konferenci. A přejeme vám pěkný zbytek dne.